Takže Romane, dneska pátek 13. štěstí nám to nepřineslo, naopak. Jaký jsou pocity, nebo jak by si popsal dnešní zápas s Litvínovem? Tak do dnešního zápasu vlastně jsme nastoupili dobře, dali jsme hned góla z začátku, ale v zápětí jsme obdrželi a Litvínov to dokázal využít. Vlastně my jsme přestali hrát v tu chvíli, oni nás vlítli, vypadli jsme z toho našeho systému a Litvínov to prostě potrestal. Bylo dost přesilovek, ale žádná v podstatě ani nebyla nějak sehraná. Dneska prostě nešlo jak přesilovky, tak vůbec všechno. Byl to třeba ten zápas, kdy prostě nic nejde. I třeba po tom, že vy jste vlastně byli po třech výhrách, tak je to takový ten zápas, kdy už to muselo přijít. Ne, to nikdy nemusí přijít, můžeme vyhrávat furt, ale nepřistoupili jsme k tomu pak zodpovědně a Litvínov to prostě dokázal využít. Pak se na to těžko navazuje. Baráž se blíží ke konci, tak jak se teďko cítíte v kabině, jaká je nálada? Tak nálada v kabině je super, když se prohrálo, věříme v to vlastně a nepřipouštíme si nějak tu prohru a jak říkám, je to super v kabině a doufám, že to přeneseme i do dalšího zápasu na led. A po dnešku, co si vzít do zápasu v neděli, kdy tady budou Vary, je to zatím první tým baráže, co po dnešku si z toho vzít, z toho dnešního zápasu? Tak určitě musíme hrát 60 minut, jak jsme hráli vlastně předchozí ty zápasy, a když vypadneme na 5-10 minut v tom zápase, tak musíme to pořádně odbránit, vlastně, aby oni nedali góla a doufám, že v neděli to bude super a vyhráme.